Катя, поим. Звонить до полиции. Ты попался ко мне. Nahoru, no. Nahoru, ať vyskočí nahoru. Já nevyskočí. Tohle pomoci vyskočí. Já se bojím. Hele, neboj, ona je hodná. To je samice. Ona nevyskočí, když se převalí na záda, koukej. Tak, no, to je ono. Ježišmarja, ono mi to utopí tady. Podívej ty vlny, ta loď udělala. Nahoru, Aťa. Tak, no, to je ono. Thank you.
skočíš? Stačí malý market.
hovno ty seš. Vacilek! To na skuze. Je se ale tak lekla. To na mě stýká. Ale už je tady. Thank you.
Hele, starý je tady. Wow, ne. Prosím, ne. Neboj. No dej mu. Dej mu to, neboj. Neboj. Když máš to, tak ti to veme jenom to. No, neboj. Ne, ten je moc velký. To je velký. Ten je XXL. Bože, tohle, toho se bojím. Dostal hlad?